Jako první předáme dvě ceny za celoživotní dílo našim dvěma dlouholetým kolegům. Za neobyčejný přehled o světovém dění, za bystré oko, jimž ve zprávě odhalí i sebemenší nepřesnost, za to, že své dlouholeté zkušenosti trpělivě předává mladším kolegům, za to, že s ním nikdy není nuda, za jeho lidský a pozitivní přístup, za to, že práce v ČTK ani po 40 letech pro něj nikdy nebyla jen zaměstnáním, za to, že je jedním z nejlepších četkařských směnařů, získává cenu za celoživotní dílo editor zahraniční redakce Zdeněk Hejduk. Za více než 50 tisíc zpráv a 5 tisíc audií, za dokonalou znalost brněnského sportovního prostředí, za všestrannost a samozřejmost, s níž dokáže psát od fotbalu přes hokej, lyžování, biatlon a basketbal až po motorismus, za to, že byl vždy týmovým hráčem s nevyčerpatelnou energií, za to, že celý profesní život a více než 43 let spojil s ČTK, za to, že je v moravském sportovním světě legendou, zná tam každého a každý zná jeho, získává cenu za celoživotní dílo sportovní zpravodaj Jura Pošvář. Každá pohádka má svůj začátek a konec, to znamená i ta moje kariéra. Nicméně za těch 44 let prakticky, co jsem v ČTK, jsem prošel tím, co asi většina z vás ne, to znamená od volání na účet volaného, čekání, když nás spojí, diktování na stenografii. Když jsem byl v Polsku na závodě míru, tak jsem čekal 4,5 hodiny, než jsem mohl napsat zprávu. Pak přes elektrické psací stroje a telefaxy až po dnešní trochu zblázněnou dobu. Takže těžko mohu říct, která byla lepší, ale ty zážitky jsou velice krásné a jsem nesmírně dojatý touto rozlučkou, takže díky. Za to, že se během mimořádně krátké doby naučil psát výsledkové volební zpravodajství. Za 100% přesnost a bezkonkurenční rychlost ve zpracování dat Českého statistického úřadu a v neposlední řadě za to, že ČTK udělal nebývalou reklamu, získává cenu Objev roku, výsledkový automat, nerobot, RUR. Cenu přivezme jeho otec, technický ředitel ČTK Jan Podera. Za to, že z Centra evropské diplomacie a dalších míst spojených s EU a NATO poslali již bezmála 5000 zpráv a 2500 headlinů, za to, že má v bruselských institucích skvělé zdroje i renomé, za velký tematický záběr i schopnost osvětlovat mnohdy komplikované až nesrozumitelné dění jasně a stručně, za to, že nejen během summitu dokáže vedle bohatého textového zpravodajství pořizovat i fotografie profesionální kvality, o čemž svědčí přes 3300 snímků ve fotobance ČTK, za to, že na sociálních sítích je nejvýraznějším reprezentantem ČTK a za to, že ani po 4 letech ve specifickém prostředí unijních institucí neztratil nadhled a vtip, získává hlavní cenu bruselský zpravodaj Jakub. Jednou z lesa domů zanesá bůrý rezo a potkal vrabce, který vrabence málem sezo a vrabce kechtá. Ezo
na trávě v lese právě. Thank you.